slavný Hobsův Leviatan, titul, který vlastně jako první hovoří o státní moci, o veřejné moci, která válcuje jednotlivce nějakým způsobem. Má na frontispisu grafiku, která zachycuje právě tady toto kumulování davu, těla davu, z těl nekonečného počtu jednotlivců. Je to varianta, kterou jsme mohli ve střední Evropě intenzivně pozorovat, někteří prožívat při všech počtech partakiát, které tady probíhaly, při všech veřejných oslavách a veřejných ceremoniích. Sándor Pincej, který je v olomouckém kontextu velice dobře známý, je jedním z výrazných autorů maďarské neoavangardy. Pro tuto výstavu zapůjčil instalaci, prostorovou instalaci, která na začátku 90. let procestovala celý západní svět. Byla instalována v Kanadě, respektive ve Spojených státech, která má právě nějakým způsobem připomenout tady toto družstevničení, komunitní žití, které má samozřejmě své klady, ale také celou řadu záporů.